Ahoj, zdravíme vás na serveru, u kterého jsem zapomněl jméno a říkám zdravíme, protože po mé pravé straně mám kamaráda, který se mnou bude natáčet. Nazdar lidi, jak se vede? A možná vám aj napíšu IPinu. Hele, ono je tu PvPdem. Server se jmenuje Fakecraft. Dokonce. A abych vám řekl, tak tady je jenom majitel. Já jsem nejsou majitel. napsaný pravidla, takže v pohodě, jo? Takže. Já jsem majitel. Ne, to nejseš. Hele, kde je admin? Tady někde, hele, tak jo, já jsem hlavní admin. No, já jsem majitel, takže padej dolů. Tak jde? No, a je to takový fake, že každých 6 vteřin můžete dát kittu a se vám to dá kamenné věci. My jsme se rozhodli, že to nebudeme využívat. Ano, já mám tu many items, ale jak vidíte, tak to nemůžu používat, akorát mě to napíše you don't know, vidíte, já jsem spad. No to je jedno, tak pojďme. Nejsou zaplý příšery. Čiže děláš se srandu? Ne, fakt nejsou, neubývá nám hlad, klidně chvilku choď v kolečku. Nejsou, jo dobrý, jsou, ubývá mi hlad. No tak pojď. Ale nějak málo. Vidím, že má Raspik malý připojení, když máčknem ta. Já jsem vyhodil svůj meč. Já mám u sebe největší, u tebe. Já pa už se slepičkou, vedu ji dopředu. No, ty jsi strašný, tak masíčko budu mít já. Já mám maso. Aha. Tady je jeskyně. Ty máš právě na pírka. Já vím, že ne. My si schválně vybíráme servery. Hele, to těží, to těží strašně rychle. No, to těží normálně. No, my si schválně vybíráme no, Vojta si vybírá hlavně. No, to nevadí. Ale vybíráme si servery, jako, který má malou návštěvnost. Jak to návštěvnost? Aby tu nebylo grieferství a takové věci. A málo stále, pojď máme víc. To jsme hráli jeden server, měli jsme obří domečky a všechno nám to vykradli. Tak jsem se naštval. A když jsem na jakýmkoliv serveru, tak všechno čoruju. Raspiku, stoj. Pozdrav! Au, to bolelo. Promiň, jdeme. A tam je pevnost asi admina. Tak tam nejdem. A nebo to jdem vykrást. Když si to vykrásal, nechci krásat adminu. Já kradu. No, to já asi tak nebudu krást, ještě k tomu na videu. Doufám. Co? Další slepička. Říkám tak v off screenu. Hele, mluv víc nahlas, jo, protože ono to jde málo slyšet na tom videu. Tak jo. No tak jako zase tak moc už ne, no. Mám bloky, mám prst. A dávám odkaz. Filipe, prošel si kolem ovce, ani si ji neznásilnil. Říkám, vidím ovci, vidím. A já vám dám do popisu určitě. Jo, jsou tu příšery, jsou tu kosti a šípy. Já vám dám do popisu stránku, kterou teď můžete vidět, kde máte všechny servery. A my hrajeme úplně na tom spodním, skoro tak. No, asi úplně na tom spodním. Skeleton, vidím skeletony. Tam už začíná pan. Kde jsi skeleton? Já jsem ukazoval videa. Nevím. No, běž dolů. Pojď, já jdu na 2 skeletony a na 3 ovce. Jsem tichý jako pírko. Říkáš 3 ovce? Jo, 3. Ok, tak já si taky násilním ovce. Au, to není od tebe férový skeletona. Ježiši, tam se mi za ním nechce plavat. Počkej, já si ho... Já tu mám pavoučka, já ho asi... Já vidím taky pavou. To máš. Ale nevíš, od kolika ti natáčíme? Že jsme nepřetahovali. Jsou 2 hodiny, tak 5 minut natáčím vás. 5 minut, tak jo, musíme to hlídat. Máš maximálně 15 minut a první dít bude mít asi tak 10 minut, ne? Já nevím. Tak když... Okay,
Tak, takže hrajeme na serveru. Já jsem zase zapomněl. Fake craft. Dvojka si myslím, dvojka, že to je fake craft. Já nevím, ale jako nevypadá to zatím fake. No, vypadá fake, protože to ani nejsou práce. Jak vidíte, tak když dám jobs join farmer, nic. Jobs join třeba, když jsem psal jobs join miner, tak taky nic. Což je dost překvapující. Filipe, seš tam? Já jsem tu! Nějako tě špatně slyším. Jo, dobrý, slyšíte mě úplně krásně. Jo, to je nula. A prosím tě, přijmi to. Co? Pozor, zabijím prasátka, moje. Já taky zabijím prasátka. Už mám 9. Já bych se vydal, nebo já bych se teda zabydlel. Já bydlím tady u téhle vodičky, udělám si u ní farmu. Budeme bydlet spolu. Ne, počkej, co nejdál od toho, od spawnu. Ještě na... Tak. Jo, kravička, jdu jí zabit. Kravičky. Ale kolik tam je kráv? Nevím, jednu jsem už zabil. Zabij to rozumně, ať se na ně můžeme udělat potom to. Hele, je tu nějaká pevnost, nějaká pyramida a s redstone torčkou nahoře. Myslíš, že by bylo rozumné tu redstone torčku odkopat? Tak já určitě půjdu na nějaký velký strom a ty to odkop. Ale je to rozumný. Co to tady dělá? Nevím, Jako bývá takhle. mně se líbí tohleto prase, který je zaseklý ve stromě a číhá mu jenom hlavička. Zabij. Ne, on už vylezl. Je, promiň. No, teďka mám půlku života, fakt díky. Já mám. Ale proč mám plný hlad, když jsem měl předtím, jsem ho neměl plný. Tak já dlouho natáčíme. Nevím, už asi tak 7 minut. 7 minut? Hele, Filipe, další. Co to je? Nevím, ale určitě si u toho regeneruje hlad. Ne, hlad, ne. Teď je to tu všude. A jo, já jsem měl teďka 2, myslím si pořádně berem, jak jsem to a jako co to je, jako v přírodě, to je i v normální, to je i v normální Minecraftu, Ne. to ne, že ne. A jak to, že ta redstone točka svítí, to musí být nějaký redstone obvod, Ne, jsem torčka normálně svítí vždycky. a jo, vlastně. Takový Minecraft. Nevidí, kdo pracuje s redstonem a kdo ne. No já určitě ne. Já jsem s redstonem veliký nepřítel. Jdeme tam. Je! Fuj. Prej, jdeme tam. Já jsem s redstonem velký kamarád. Nech ty krávy, uděláme si to. Ale nezabydlíme se tu. Moc strom. Je tu hodně zvířat, stromy tu jsou. Není by jo. Ale tak jdeme pryč, no. Já dobrý, už mi zase ubývá hlad. Jo, mě taky. Schválně, kde seš? A nevím, utekl jsem někam. Jestli mi utek. Já jsem tam napsal super asi takové. No, chtěl jsem moje jméno. Ale další krabičky. Jdeme. Jo, ale co jsem zapomněl zmínit, že je to naše první video. No, pro to první multiplayer. Tak buďte trošku schovývavější. Vojta rád za slovo schovývavý. Ano, protože budeme teďka hodně potřebovat. Ha, že mě nenajdeš. Au, to není fér vůbec. Jo, Dobré. jeskyně. Apríl. Apríl, nemám koule, apríl. Nemám. Mám koule, apríl. Jdeme. Kam jdem? Nevím, já zabijím furt prasata. A já bych sem šel tamhle. No, tu jsme přišli, že? Takže na druhou stranu. Tak dám druhou stranu.
Ne, semka, tak tam jsem myslel. Tak ty vole. Kolik máš třeba? Ale další troučky. 10. No, tak to máš víc rozhodně než já. 10, jako ještě nepracovaný. Já jsem odpracovaný. Je, já se chci Bříza! ten Optifine. Bříza! Jdu těžit břízu. Taky vidím bříze. Jdeme na břízy, jdeme znásilnit břízy. Kolik máš ovcí? Já mám. Ovcí 3. Já taky. Tak k čemu mít víc vlny? Ale nepůjdem do jeskyně natěžit nějaký ten matroš? Tak jo, tak jdeš. Tak pojď se mnou, já se sem budu bát. Já těžím břízu. Já těžím dlouhý. No. Ale tak jak dlouhý chceš dělat ty videa? Ale tak první video bych, tak asi nějakých prvních 10 bych udělal 10 minut a pak Tak už je to asi tak 11 minut. už 11 minut. Takže od prvního videa se s váma loučí Raspik a Darec. taky bys mohl říct moje jméno. Vojta. Jasný. Jmenuji se Vojta Beneš a mám tam Vojta Bartušek, protože to bude ještě s bratrancem společný. Já nejsem jo, ne? Takže, ne, není. Takže s touhle bombou se s vámi loučím.